Tak je neděle večer a konečně jsme, nebo děti spějí, zahrada je zalitá, takže můžeme udělat trošičku a jdeme krmit krba, takže můžeme udělat nějakou zase práci. A protože bych dneska chtěl začít odměňovat separačně jednotlivýma granulema, ne těma hrstma, jako jsem to dělal předtím, protože jsme měli namočený granule, vždycky jsem odměňoval hrsti, což se strašně špatně dávkuje. Tak zkusím teď odměňovat poprvé jednotlivýma suchýma granulema, uvidíme, jaká bude motivace, co to bude dělat. A protože to zase budu dělat poprvé, tak se vám to chtěl ukázat. Proto natáčíme i takhle večer za umělého osvětlení, ale říkám, dneska bych to určitě dělal, takže byla volba buď natočit video nějaký nebo žádný. Takže to zkusíme. Udělal jsem to tak, že jsem si část granulí, část krmní dávky nechal v suchých granulích, část krmní dávky mám v mokrých granulích. Tak, mokrý granule odnesu do háje. Pojď. Suchý granule si vysypu do kapsy. Tady nic není, můžu se na to podívat. Krbe. A zkusíme začít tvarovat tak, jak bychom normálně cvičili, když by za mnou někdo přišel, a naučit se takový ty základní věci, jak ho pochválit, jak ho odměnit, po případě časem, jak ho opravit. Ale teďko nám zase půjde hlavně o to pozitivní posilování, protože krb je pořád ještě strašně malej na nějaký korekce, i když časem určitě začnou. Takže to, tak už zjistil, že tady máme granule, tak zkusíme, jak vůbec bude brát jednotlivou. Modný pašák. Jak dlouho nám bude trvat to, že ji jistý bude chroupat nebo ne. No takhle klidně můžeme trošku navnadit. Podívej, je tam, jasně. Tak, můžeme zkusit začít s nějakým prvním tvarováním. Pojď, krbe, sedni. Pašák, modný pes, pašák. Volno. Má placatou držku, tak se mu to strašně špatně žere. A to tak. Teď už se snažím začít dělat to, že budu odměňovat pouze, když je v poloze. Pokud v poloze nebude, tak zkusím tu odměnu nedávat. Tohle je pořád ještě takový to klasický, čím chci učit psi takový základní věci. Tohle to není úplně takovej, ta příprava pro sportovní výcvik, ta bude potom trošičku ještě jinačí. Ale tohle je pro ty základní věci, ale prostě to je taky nutnost vědět a nutnost dělat. Musíme to naučit jak krba, tak pro vás to bude fajn. Sedni. Pašák, hodnej pes. Vol. Tak, pracuji s dvěma věcma. První věc je marker. Ten marker, to je ta pochvala, mi musí zaznít přesně v momentě, kdy si pes sedne. Jo? Je strašně důležitý načasování. Chválím ne v momentě, kdy krmím, ale chválím v momentě, kdy si pes zaujme polohu. Což znamená, jakmile se zadek dotkne země, tak já chválím. Krbe, sedni. Pašák, hodnej pes. Volno. Další věc je, že krmím pouze, pokud je v poloze, pokud by v poloze nebyl, přestávám s krmením, počkám, až se mi vrátí do polohy, teprve pak pokračuju, jo? Pojď. Sedni. Pašák, hodnej pes, super, volno. Další věc, kterou se snažím začít pracovat, je něco, čemu se říká terminant, což znamená něco, co ten cvik ukončuje. Pokud byste psa naučili sedni, lehni, dej pác, ale nebudete tam mít terminant, tak je to asi tak jako dobrý pro návštěvu, že ukážete, co ten pes umí, ale pro vás je to úplně jak prdu. Nebudete mít žádnou využitelnost v reálném životě, takže užitná hodnota toho povelu je nula. V momentě, kdy naučíte psa pracovat s terminantem, což znamená, že setrvává v poloze dokavať, vy psovi nedáte volno nebo nezadáte jiný cvik, tak i z blbýho sedni se stává neuvěřitelně užitný povel, který zařizuje to, že si dokážete psa znehybnit v nějakých situacích, kdy potřebujete, počkáte, až odejde někde někam vzruch nebo tak. Krbe, pojď sem. Tak, sedni. Paša, hodný pes. Volno. Super, tak. Tohoto vypadá, že zvládáme, takže další věc. Já to zkusím začít dělat ze stoje, ještě jedna věc. Pojď. Sedni. Pašák, hodnej pes, volno.
Tak a další věc, co budeme dělat, je, že budeme dělat výdrž, jo. Začneme úplně jednoduše, budu dávat 3 odměny za sebou. Jediný, co chci, aby pes zjistil, je, že nepřichází jedna odměna, ale přichází celkem 3. A to, s tím pak budeme pracovat dál. Takže v první fázi jenom chci, aby zjistil pes, že přichází víc odměn. Nic víc, jo? Pojď. Sedni. Paša. Hodný pes. Hodný pes. Hodnej pes. Volno. Zase předpoklad, že krmím pouze v poloze. Pokud se zvedne, přestávám hlavně krmit. Jo? Sedni. Pašák. Hodnej pes. Hodnej pes. Krbe, krbe, krbe. Hodnej pes. Volno. Zatím ho zachraňuji, aby se nestala chyba. Snažím se, aby se to prostě povedlo. Takže dřív, než udělá chybu, tak do něho láduju další a další odměnu. Jenom chci, aby pochopil, že nepřichází jedna, ale přichází jich víc. Kerbe. Pojď sem pohled. Hele, co mám. Sedň. Paša. Ano. Paša. Ano. Fuj. V momentě, kdy udělá chybu, marker na druhou stranu, značím, že udělal chybu, nepřichází odměna, dám trošičku další pauzu mezi cvičeníma, aby si oddálil to krmení. A to je tím trestem, to, že nepřichází odměna. Pojď. Kerbe. No pověš. Tak, nasává nám mokrý granule, víš, že je tam miska se žrádlem, takže bude trošičku horší ho stáhnout, uvidíme. Jestli když zjistí, že se k ní prostě nedostane, tak se vrátí. Ale na to zkusíme nečekat, zkusíme ho nějak namotivovat, aby se nám vrátil rovnou. Když jsem si uvědomil, že mluvím úplně na druhou stranu. Pojď. Honem. Pašák, loužička, skvělá práce. Akorát to zrovna teďko nepotřebujeme. Tak, podívej. Hele, co já tady mám? Sedni. Pašák, hodnej pes. Hodnej pes. Hodnej pes. Volno. Pašák. Zkusím zase začít dělat ve stoje, aby bylo jasnější, kdy se mu věnuju a kdy ne. Sedni. Paša. Paša. Fuj. Odcházím v momentě, kdy dělá chybu. Zbytečně ho dělám tvrdej ten mark na tu druhou stranu. Stačí být spíš smutnej než naštvaný, jo? Já to dělám moc tvrdě, musím se v dalším opakování zlepšit. Kerbe! Honem, podívej se, co máme. Hele. Podívej. Jasně. No pojď. Je to tady, ano. Sedni. Paša. Pašák, volno. Hodný pes, pat. Tady. Sedni. Pašák. Ano, pašák. Pašák, 4. poslední. Volno, hodný. Tak, jdeme na další, budeme troši linku natahovat čas mezi jednotlivýma odměnama, takže mu to nebudu hrnout do chřtánu strašně rychle a zkusím lehoulince počkat, ale spíš jako půl vteřinka, ani ne vteřinka, jo? Když to bude moc rychlý, musím zpomalit, pořád máme 10-týdenní štěně, jo? Kerbe. Nech mám kameru. Sedni. Paša. Hodnej pes. Paša. Hodnej pes. Paša. Volno. Jo, půl vteřinka tam byla a zkusíme to zopáknout. Hele, sedni. Pašák, hodnej pes. Pašák, hodnej pes. Pašák, volno. Důležitý je, že krmím za klid, jo? Nesmím začít krmit v momentě, kdy začne zvedat packy, štěkat, skákat, něco takovýhleho. Já musím počkat, aby si volal odměnu pouze klidem. Sedni. Paša. Ano. Paša. Pašák, ano. Volno. Super. Vteřinka tam bude, tak zkusíme. Sedni. Pašák. 1.20. Pašák. 1.20. Pašák. Volno. Super. Zkusíme se narovnat. To bude zase těžší.
sedni. Pašák. Narovnávám. Pašák. Narovnávám. Pašák. Volno. Super práce. Chlape. Tak dáme 2 vteřiny. Sedni. Pašák. Narovnat. 1, 2. Pašák. Chybka, musím se zastavit. 1, 2. Pašák. Ano. Volno. Super. Zkusíme potvrdit ty 2 vteřiny. Tam to bylo vachrlapý. Kerbe, kerbe. Honem, honem, honem. Podívej se na to. Sedni. Pašák. Hodný pes. Hodný pes. Hodný pes. Volno, super, šikulka. Tak a 3 a tam skončíme, nechcem to přetáhnout, když tak uděláme něco zlehní. Sedni. Pašák. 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 Volno. Zavrčení to nesmí vyvolat, jo? Počkám, až přestane vrčet, stále čekám dál, stále sedí, můžu pokračovat v odměňování. Ale ne, na to zavrčení nechci dávat odměnu, aby si nemyslel, že má vrčet. Pojď. Sedí. Super pes. Super pes. Pašák, volno, je tam drobný poposedávání, zatím pořád ještě neví, čím si to volá. Sedni. Pašák. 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 Pašák, volno, super pes, super pes. Tak pojď, jdeme na lehni, jo? Lehni. Pašák, hodný pes, volno. Lehni rozděluju na dvě věci. Lehni je složitější cvik a učit ho v jednom, tak v podstatě je to, jako kdybyste měli rovnici o 2 neznámých, řešíte 2 problémy se psem a když pes udělá chybu, tak není jasný, kde tu chybu udělal. Takže je dobrý ten cvik rozdělit na 2 cviky. Já tomu říkám zaujetí polohy a výdrž. A rozdělit ho tak, aby vždycky tam byla v té rovnici v uvozovkách 1 neznámá. Jo? Takže jakoby, kdybychom tu 1 rovnici o 2 neznámých rozdělili na 2 rovnice o 1 neznámý. Vždycky prostě jednoduše rozdělíme to tak, že řešíme jenom 1 problém v tom cviku. Zaujetí polohy a výdrž. Takže buď budu řešit to, aby se do polohy dostal, a nebo budu řešit to, aby v té poloze dokázal vydržet. Orfíno. Kerbe! Kerbe! Kerbe, Rusi, ale co mám? Podívej! Jasně, tak teď nám půjde o zaujetí polohy. Zná. Lehni. Pašák, volno. Zatím jde jenom o to, aby si lehnul, dávám 1 odměnu a konec, šmitec, šlus. Hej, lehni. Pašák, volno. Super pes. Lehni. Pašák, volno. Musím dát odměnu přečeních, jo? Mým cílem je být narovnaný, zatím mu radím s rukou dole. Uvidíme, jestli už má spojenou podmět s polohou, nebo už má trošku fixlou tu polohu, takže zkusím zvýšit odměnu, to je mnohem náročnější, mnohem těžší. Lehni. Hledá to, že hledá, nevadí, nechávám ho přemýšlet. Dokud ho zajímá odměna, čuchá, hrabe, čenichá, tak přemýšlí. Pašák, a taky to vymyslel. No super. Volno. Honej, neřeš psi. Hele, máš tady granule, pojď. Honem, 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 pojď. Hele, lehni. Hele. Lehni. Lehni.
pašák, ano, super, pes, volno. Strašně důležitý je načasování toho markru, jakmile se lehne, v ten moment chválím. Důležitá trpělivost, není kam spěchat, nevalte na toho psa, lehni, jeden povel za druhým, nech toho přemýšle. Lehni. Pohled pro diváky. Lehni. Pašák, ano, super pes, volno, volno. No a abychom načali, takže se tady v tom zaujetí polohy se postupně zvedáme vejš, já půjdu předčinich, v momentě, kdy to zvládne předčinichem, tak se de facto můžu zkusit narovnat a jenom budu pendlovat mezi těma jednotlivýma polohama, když bude zvládat vyšší úroveň, zůstávám na ní, když ji nebude zvládat, vrátím se o krok nazpět. Tak a teď půjdeme na výdrž, pokud chci řešit výdrž, tak ale neřeším to, že zvedám tu odměnu, zvedám tu odměnu přičiních, ale řeším to, aby mi v té pozici vydržel, což znamená, doteďka jsem řešil to, aby si dokázal lehnout, když má odměnu nad čenichem, když já jsem narovnaný, to je můj cíl. Teďkon úplně kašlu na to, kde je počátek té odměny, kde na začátku toho cviku je odměna, ale snažím se to udělat tak, aby mi vydržel v té pozici zase díl, takže mu budu pomáhat s rukou na zemi, ale následují zase ty tři odměny za sebou a chci, aby tam chvíli vydržel. Tak, Gerbe, pojď, připravíme se tady tři odměny. Lehni, ruka na zem pomáhá. Pašák, jedna odměna, hnedka další, pašák, je tam další, pašák, je tam další, volno, jo, tři rychlé odměny zase za sebou, důležitý je hřbet ruky mít na zemi, protože jinak si psa budete zvedat do sedu, lehni, pašák, super pes, pašák, super pes, pašák, volno, pašáček, tak pojď, pojď, hele, lehni, pašák, tady trdlo, pašák, fuj, jsem dělal blbě, tu poslední jsem měl chytit, lehni, pašák, volno. Jo, můžete 4, 5 dob, 2 doby, nechce toho naučit počítat do 3, jo, ale ty 3 jsou takový optimum, s nima se nejlíp pracuje. Lehni, pašák, volno. Tak, v momentě, kdy zase pes ví, že přichází víc odměn za sebou, tak natahujeme čas mezi jednotlivýma odměnama, jo, a už to zkrátím, děláme poslední. Lehni, sakra, chybka, fuj. Pes nebyl v poloze a já ji nestih chytit. Jau! Pojď. No, ještě to dojedem, pojď. Lehni. Pašák. Volno. Natahuji čas mezi jednotlivýma odměnami. Pokud to ani jako necítíte, tak to je dobře. Jo? Mělo by to být půl vteřinka, hodně rozdrobený na drobno. Lehni. Pašák, 21, pašák, 21, pašák, volno. Super, já to nechám bejt, protože už by to bylo dlouhý, nejenom pro něho, ale i pro vás. Dáme pejsanovi nažrat, počkej tady. Kde ho máme? Dostáváme seš, pojď! Honem pověš! Podívej, papání! Orfino! Teda, Orfino. Gerbe! Podívej se to! Hele! Pojď, honem! No honem pověš! Honem. Sedni. Paša, ne. Sedni. Volno. Paša. Zatím ho nechci drážit z výdrží.
pokud tam má tak silnou motivaci, jako je miska, to ještě moc nedává. Až bude zvládat prostě výdrž třeba 5-10 vteřin, tak to začneme dělat třeba s miskou. Zatím jsem rád, že si dokáže sednout, zaujmout polohu, když ji vidí, protože jak mají vidí, tak úplně žrádlo, jdeme žrát. Mějte se pěkně, ahoj.